bez té silnice. Vysely ty hadice. No. Ale televizi s video vstupem asi mít nebude. Šmejt jeden, už ani jeden. Ty. Že se nestý. Jo, takhle. No. Tady bylo 6 vodních kol dříve, že jo? A 7 vodních sil byla důležitý, že jo? Obyvatela, ty jsou tu dva. 500 obyvatel byla, ty jsou tu dva. Vždycky na jeden den, co jsem pryč, tak musím přijít uklízet, že jo? Z amazonských pralesů. Co je tohleto nad váma, tohleto s tou? Umíte nějaký dání, stála 31 Kč na 11 000 výtisku. Byla vyprodána během měsíce. Potom tam připsal něco o mých kalhotech, už stojí druhý vydání 50. S jedním rohem, to je dobrý. No je pět. Takový je pěkná, tak přesně, to je všechno. Z vyhořeného baráku vytrhaný, vidíte, tady je to ještě vyhořelý. Tady to ještě ohořelý.